Takže, narazil jsem na tato video od Jonaha, server, na který bychom se neměli připojovat. Co mě ale úplně nezajímá, protože tady na tom serveru vypadá to, že jsou Bed Wars, ale mám takový dojem, že to IT může znamenat buď takový jistý horor, nebo to, že ten server je v Itálii. A pokud jsem tak slyšel dobře, tak Itálie je v Evropě, což znamená, že byste měl hrát hrát s nízkým pingem, což bych jako docela ocenil. Takže to půjdu vyzkoušet. Aha, no jistě no, takže výborně. Ha, to ten systém se mi docela líbí, to je fajn. Protože tady toho je docela hodně, nevím co je teda faziony, ale stále ani nechci vědět. Pixel moni, tak ty mě nezajímají ani normálně. Skywars hraje 7 geokatory. Dobře, ale Bed Wars. Dobrý solo, to bude asi ideální, když jsem sám. Seziona team, napůjdu do Seziona team blue, jo. Usciony finály, dobře. Teď je skla na hlavě, mně přijde docela jako hustý nápad. Pink se asi úplně nedozvím, ale no 16 já tomu úplně nevěřím, ale bylo by to pěkný. A, Via, Leto. Možná Jared Leto tady s náma hraje. Se uvidí ještě. Teda, ale ten generátor je teda hodně rozjetý. To je dobře. Aha, dobře, takže ještě než jsem vyrazil z blízky, jak už tady půlka jako lidí zmizel. To je zajímavý. Jo, tady týpek pro jistotu ani nebyl, to vypadá. Takže já ti děkuju. A, to je asi, to vypadá jako, to značí problém. Tak kde máme pachatele, už ho vidím, už jsem ho tam zahlí. No tak, ale ten knockback tady teda není úplně pěkný. Tady je. No tak, co to je za srdíčka jako, tak jak to tady vypadá. Hotovson. Výbuchy. O, nejsem tu sám. Nazdar. Teleport sádo mě nezajímá. Dobře, 3v3, to už by mohla být trošku větší akce. Joha, já jsem tak, to je úžasný. Jako v případě, že tohle klačnu, tak to bude úplně mega video třeba. O, už tady máme prvního zájemce. Tak ten neobstál úplně ve zkoušce. Zápasník číslo 2. Tak já mám dohráno. Co tam ničí takovou dobu? No, dobrý, už jsem si řekl. No tady šli úplně všichni totiž teď, tak to je super. Ty vole, tak to nečekal podle mě ani ve snu, nikdy. Vyloučeno. Co to? Jako moje nejlepší šance teďka je, že se tady budou nějak týpci mezi sebou jako povraždit. Já budu mít klid chvilku. Jo, tamhle už se to tak nějak jako děje. Co bych jim tak jako pomohl? Ty vole, jeden druhej. No, tak to se úplně nevyvedlo. Potíže už tady jako jsou na cestě, koukám. Tady můžu koupit za 2 emeraldy. Jo, 2 smrdy nějaký, nebo co to bylo. Nebo řekl si pozione salto. Proč jdete na mě furt, idioti? Jako nemáte nic lepšího na práci, nebo co vám je? Halo, vole, jsi po... To si děláš. Takže já když už se konečně napojím do hry, tak mě to ještě kikne. Mě třeba jako zpátky do hry. Jo, můžu, aspoň že tak. Dobře, pošáhaný teammate už vypadá, že je zase zpátky v provozu. Bacha, bacha. No, a tak to tady teda fakt chybilo. Tak to je pěkný trapas teda. To je trapas pojitelsku přímo. A co to je za hity? Ty vole. Bobíška na... Čekat se vůbec nič... Jo, ne, no ne, nezničil. No tak. Já jsem zapomněl, že tady ty věci automaticky nedávají na místo, kam jako patřej. Ty vole, jsem ještě mám spát sám díky sobě. Ema tady zase na mě utočí, ach jo. Tak si to nech. A už to třeba zničený, nebo co se furt jako děje. Jo, oni už jsou fakt zničený, dobře. Dobrý, já jsem rád, že mi to v tabu ukazuje úplně nějaký random lidi. Abych se jako vybral, s kým hraju asi, nebo nevím. To je moje, vole, pusto. Trošku spanikařil, ale jako dobře to dopadlo, ku podivu. Sadím se, že já když se tam po celé ten farbal, tak mi to nevystřelí. Dobře, možná že jo. Jako začíná se mi to docela zamlouvat zatím. Kudáci taloši, jsou pěkně zmatený. To blesky za kill, prostě knockback dobrý, všechno v pohodě. Docela se mi tady ten server začíná zamlouvat. Chudák týpek se tady stavil třeba půl roku, aby spadl na jeden výstřel. Ne, chudák teammate, nedává to.
Ale ne. No taky tady není slowness, jsem si všiml, když vystřelím fireball, to je taky v pohodě. Ty vole. Tohle byla ale podpásovka. Ty vole, jsem ještě mám vzdechl. No a ještě, Ale ne, už se blíží potíže zas. Tady máš salto. Počkej, ještě jako zbej, co se jako děje. Jo, takhle. Baví mě to tu. Nebudu kecat, ale je to dobrý. Protože co jsem ještě nehrál? 4v4, no tak těch nehrál ani 4 lidi pomalu. To já doufám, že zase budu sám. Ne, tentokrát ne. Počkej, jde jako jak... Kdo to... Tady byl někdo vtipnej, koukám, schoval to. Tak s vámi za dlouho to zjistí. Jo, už to asi pochopil. To kombiště je docela solidní. Ježiši! Chudák týpek, ten vyloženě podle mě nasral do gatí až to. Je tady docela zajímavý, že když se kupuju věci u nějakého týmu, tak mě to nedává automaticky tu moji barvu a tu jakoby lokální tam, lokální minimum. Mě připomíná úplně ty starý Bedwars, jakoby jak byly na Gome, kdy se to kupovalo přes takový ten shop a já mám nápad. Ty vole, tak to si až... Tak můj plán úplně nefungoval. On to nezastav... Jo, oni už nemají co zastavovat. Dobře, jak jste jistý svízelný situace ven? Asi přirozenou cestou. Co tam bylo? Je ten server třeba totálně nedává smysl, ale zábavným způsobem. A tak tam to teda nevypadá vůbec lákavě. To bude možná trošku problém. Jo, je to opravdu bohužel to, co si myslím. A jo, vlastně mi furt žijou. Mě zajímalo až... No, dobrý. Už jsem se chtěl ptát, kdy mě začne tam ten hitovat. Já jsem slyšel, že ty červený budou problém, ale když nebudou v base, tak by to možná nemuselo být tak hrozný. Ne, vedle. Vaši se musel dojít. Jsi to teda stihneš. Ha! Nikdo ho nevidí, prej. Co se děje? Co si říká tady ten týpek, ty vole. Ne, mě ses nezbavil ještě, já tu furt jsem. Nebudu kecat, fakt jako jsem nečekal, že to bude až takováhle zábava, protože kombinace nízkého pingu, velkého knockbacku, tak to namíchalo docela jako zajímavou věc, že z fakeových Bedwars na nějakým úplně náhodným italským serveru, který se ještě jmenuje jak každý druhý podle mě, tak je to fakt kupodiv docela zábava. Kdybych tady mohl zandat nějaký moudro, že nesuďte knihu podle obalu, ale já tady ty věci úplně nesnáším. Takže, bylo to docela v pohodě.